dneska tady opět video z One Bloku, to už je pátý díl, takže let's go. Jsme tady opět na našem velkém světě, kde mám prasátka, které nám ještě nevyrostly. To je zásadní. To je fakt. Minulé, poslední video bylo před docela dlouhou dobou, takže sorry, ale hej, jsem línej, jako skoro na každý video, když se fakt třeba pětkrát za den řeknu, že prostě dneska to natočím, natočím třeba večer, ale to nevadí, hej. Pozitivní je, že to teďka natáčím a všechno se ho mohli dělat, protože tady na tom bloku není moc věcí, co bychom mohli dělat. Máme možná vajíčko, že jsme zkusili si slepice tady obnovit. Jo, tak z toho asi slepice úplně neobnovíme. No nic, tak jdeme klasicky mlenřit, třeba nás opět potkají monstra jako v minulém videu. Jo, by the way, pokud se neviděl minulý video, tak se tam okamžitě běž kouknout, jo. Protože prostě napravte to, že jste ho neviděli. A podpořte mě odběrem takovým tím červeným tlačítkem někde dole, jo? Díky. O ne, to jsem se bál, si musím dělat ještě pro železný krumpáč. Aha, on je v rohu, proto jsem ho neviděl. Ach jo. No nic, tak jdeme majeřit a já se vám ozvu, pokud se objeví něco hustý, zatím čus. Ok lidi, teleportly se nám tady želvy a co se, no asi necháme říct, hej, želvy mi se udělají, to není jako liško, která mi se žere všechno, co... Počkej. Nekecej, to je diamant. Oh, let's go, máme první diamant. Máme první diamant, jeslí, no dobrý, jak se vás zasezu u další věci, takže taky čaues. Další teleport zvířete a je tady chobotnice, ale koši nechci... Proč je to až teďka začalo ubírat? Teď sorry chobotnice, ale nechci, aby se strápala. Dobrý, hotovo. Pořešeno. Dobrý, tak počkáme si na další zvíře a až něco napadne, tak samozřejmě. Ale to hoši, jsme mrtví, protože tady vezva, tak pojď. Jo. Dobrý, ne. Počkat, mě neskočit tady. Teď se to seklo, takže počkat. Ty bogo. Nice! Tak, teď nám lidi se stačí jenom trefit do té vody, takže musíme taká přejít celý ostrov a doufat, že se trefit. Že pokud se netrefíme, tak jo, chvilka času a tak jdem. Vydečneme palce. Všechny, co má... Ach jo. A dobrý. Už tady jde se aspoň ty monstra. Moje skilly se pořád nezlepšily. Jo, nejsem moc dobrý v parkouru. Počkej, neměla se ta marka zničit. Jo. No jako nestěžuju se, že se nezničilo, ale jako to je jako nějaký dílný Minecraft, že už se tady neníčí věci. Vždycky v Minecraftu, když se skočil, jak se to zničilo. Tak to budu muset asi chápat hodně dlouho. Nejdu tady nekomu za to smrtě, nalíbí se mi k tomu. Jdeš. Já se vám musím za chvilku. Uši, nebo prostě v trochu v pytle. Tak pojď. Chceš? Pojď. Mě nezabiješ. Co z ní dostala? Oj. Jo? Dobrý. Dobrý, tak jo, kdo mě těšit do... Myslím, že nám padne něco dobrý. Jo, světlo. Zničil se nám kamenný krumpáč. A jestli si ty, že spatím mluvím, tak
On kašel. dobrý. V komentářů mi můžete napsat, jak jste se těšili. No tak, tak a tohle je to. To je jak na svatohle. Hej. Jo, tak, no, tak dvě. Tak jo, tak můj aim, nebo... Sraš. Počkej, nebo já taky možná zemřu. Můžu zkusit využít psy, ale boty se moc bojím. Takže se vám ozvu a až je zabiju. Tak ok, lidi, už jsem tady a vidně neštěstí zmizeli, takže se ještě nejím. Doplním hunger. A jdeme dál... Těžit, jak já říct, ale oni nesem lezou. Zdeš tam musí knutí hlav. Jsi zemíl? Rizbec? Počkat, to musím zkoušet, jestli když je trojzebec, jestli se jakoby, jestli můžu sebrat. Tak tak, takže to fakt, no dobrý. Jsem když životě v ruce nedržel trojzebec se srdíčkom, takže, teda, já jsem moc se srdíčkom nehrál, většinou kreativ, přihrát, v tak a po, no a dost, ale to nemáme. Jo takhle, divo ode mě. Oni umírají. Já taky. Jako tak já jsem se za chvilku ozvu. Ok lidi. Mám další diamant. Hustý. Sýky by se taky manželo. I normálně v survivalu, tak máme za chvilku plnou českou diamantů. Takže bych se za to zlobil, jo? Ale... Mohlo by to tak udělat. Za každou minutu se blízko tebe zjeví diamant. O, oh, to bylo hustý. Prostě tady pořád teleportuju nějaký ryby, sorry, že bez boh, to máme zesplnit, tak já to musím zase rozstřídit. Čus. Ok, lidi, chápu, jsem to předtím měl krásně rozstřídění, ale mě by se to sem pak nevešlo, kdybych to měl tak rozstřídění. Takže to prostě tam nějak naházím a tak, no. Tak počkej, co? Tady to budeme počítat, asi bych viděl jako rostlinu. Tady věcí, jo, tady materiálek, tohle jsem, tohle, co tam je, jo, není, už není, tady ohnivka, tohle, uhlí, kost, pokud se nechcete koukat, tak to třídí, můžete to přehodit, jakoby, protože, právě se dotřídil, a dobrý, tak se to prostě musím vyznat. Přece jenom se to má česky vyšené, takže... Já už se dostal, že medvěd spadnul. Tyčka, máme vlastně ryby pro medvěda, že? Medvěde? Tak ještě chvilku. Ok, jsem tady a jdeme mu teda... Aha, on tady jde. Tak nic, no, tak zklamán. Zklamaný jsem, já jsem řekl, že nakrmnul chudoka pejsku. Jo. Pejska. Medvěda. Ani, tak jdeme ještě manžet. Třeba nejde mě se zajímavýho. Aby jak jdeme rozmnožit ty krávy. Dobře, to nemám, už tady nebaví. Ale ryba. Chceš? Nechceš. Tak jo, jdeme ještě rychle, musíme rozložit medvídky. Co mám prostě medvědama, jednou místo medvědu řeknu psa. Ach jo. Takže potřebujeme tohle a mrkve. Už toho moc nemáme, ale to nevadí, no protože nám to bude stačit. Nebo... A dobrý, můžeme to v příštím díle, jsme se máte v příštím díle, na co těšit, takže... Se koukněte na moje každý video a... Dejte mi na každý video like, prosím, prosím, moc mi to pomůže. Chtěl bych překonat hranici, protože nepřekonali jsme takovým hranici, že na jednom videu máme více jak 4 lajky, takže mi to pomůžete překonat. A mi to pomůžete překonat
tak budu fakt moc rád, překonáme. Můžeme překonat i hranici 1000 zhlédnutí. A se s vámi loučím a příště se doufám zase brzy uvidíme, takže klikejte dole na odběr a dík moc a čus.